Město Velké Meziříčí letos poprvé udělí prestižní ocenění Cena města Velké Meziříčí. Slavnostní večer, na kterém budou první nominovaní oceněni, se uskuteční 14. listopadu v Jupiter klubu. Cílem a smyslem tohoto ceremoniálu, který tady je v diskuzích podle mých informací už je skutečně řadu let, je ocenit lidi, kteří nějakým významným způsobem se zasadili o pozitivní rozvoj našeho města, přispěli k jeho dobrému jménu, anebo se nějakým způsobem zasadili o rozvoj společensko-kulturního života. Každým rokem uvažujeme ocenit maximálně pět lidí, respektive takto jsou schválená ta pravidla udělávání ceny města. S tím, že ti, kteří se nám zdají, že by si to ocenění třeba zasloužili, respektive té výběrové komisi, a nebudou ocenění v tom daném roce, mohou být ocenění v letech příštích. Vztahuje se to nejenom na občany tohoto města, ale vztahuje se to vlastně na kohokoliv, kdo jakýmkoliv způsobem tomu městu pomohl, udělal mu dobré jméno působil v něm, pochází z něho. Zkrátka má k němu nějakou pozitivní vazbu, která je tady patrná. Stejně tak můžou být oceněni i lidi tzv. in memoriam. Ocenění obdrží unikátní artefakt, který vznikl z výtvarné soutěže a je vyroben z komponentů spojených s velkým meziříčím. Cena měla prvotní pracovní název Brána, Kdy symbolizovala vlastně nebo ta její silueta nějakým způsobem vychází skutečně z dolní brány náměstí. To bylo jenom pro potřeby pracovního jednání zastupitelstva. Z toho vyplynul požadavek na uspořádání výtvarné soutěže. Výtvarná soutěž proběhla. Vybírali jsme nakonec ze dvou návrhů. Zvítězil vlastně návrh autora Petrose Marta Krise, který na začátku, kterého jsme na začátku oslovili pro přípravu té pracovní verze, takže se to nakonec stejně potvrdilo. A já z toho mám radost, protože tento návrh vlastně v sobě, jak z materiálového hlediska, tak z hlediska té symboliky, kterou, kterou v sobě snoubí, tak skutečně zahrnuje to, co je tady v centru města, skutečně jako velmi typické, unikátní bych řekl a je tu hlavně patrné, to znamená, je vyrobená ze surového železa, tak jako například můžu být, si můžeme všimnout křížů na místním centrálním zbytově, je v ní použito vytrážové okno, tak jako v mnoha místních kulturních památkách, historických stavbách. Odráží se v ní skutečně ta archetypální silueta brány a je v ní zahrnut současná zjednodušená podoba znaku města. Cenu vytvořil místní umělec. Artefakt je tak úzce spojen s velkým meziříčím a jeho tradicemi, což dodává ceně ještě větší hodnotu a symboliku.